Vy dva experti, zase jste to uhodli, kolotoč, otočka, v téhle disciplíně se bude učit otočka, je tam taková super příprava, tohle vás bude jako moc bavit. Takže začínáme a budou skoky po záru. Vany, pojď se prosím tady připravit, uděláme po zádu. Boku. Tak, švihadlo před tebou a pojedeme 5 přeskoků. Myslíš, že zvládneš? Aj, trošku bych zpomalil, ale jinak to bylo úplně super. 1, 2, 3, 4, 5. Takže paráda. Máme level číslo 1. U levelu 2 si spojíme už víc věcí dohromady a tady bude právě už ta otočka, která vás bude moc bavit. Bude přeskok, potom šermíř, hop, šermíř, tu se otočím a zajede mi to pod nohy. Takže ještě jednou. Skok, šermíř a zajede mi to pod nohy. Snažím se to dělat pomalu, abych vnímal, kde to švihadlo je. Hop, hop. Vany, zkusíš? No, jo, tak to bylo jako dost dobrý. Máš u konce hned? Šup. Hej, tak pojď si to vyzkoušet. Pojď, já jsem na tebe moc zvědavý. Pojď trošku víc dopředu, aby ti tady strop nepřekážel. Sleduj švihadlo pořád. Teď ho sleduj, teď. Jde nahoru. Nádhera, nádhera. Jenom to švihadlo trošku pustíš směrem dolů, aby ti zajelo pod ty paty. Tak pojď. Up. Jo, paráda. Tak jdeme. Nejtěžší obtížnost předvedu. Raz, dva, tři, hop, raz, dva, tři. Ty vole, takže konec. 3 přeskoky popředu, otočka a 3 přeskoky pozadu. Jo, pro Vanesku ale nic těžkého. Tak to si radši sednu a podívám se. Tak pojď, já taky. Jsem zvědavý. Nevadí. Raz. Nevadí, Vany, pojď. Raz, dva, tři. Výborně. To chce pozdrav, Vany, pojď. Bum.